na dlouhý co. Ahoj, já jsem Nikol. Ahoj, já jsem Simona. A v dnešním díle Different TV si představíme novou kolekci značky Yankee Candle. Yankee Candle už z našeho e-shopu Different.cz znáte z kolekce Podzim-zima, protože jsme je pro vás začali mít dostupné už před Vánoci. A co ale jste určitě ještě nezaznamenali, je nová kolekce Jaro a Léto. Nová kolekce Jaro-Léto je plná svěžích a úžasných vůní, které vám mají navadit tu správnou dovolenkovou atmosféru, ať už budete mít pocit, že jste u moře, nebo na horách, nebo třeba na poušti. A všechny ty vůně jsou lehčí, svěžejší, ovocnější, prostě tak, jak to jaro a léto je. Ale určitě bychom si ještě chtěli říct hlavní zásady pálení svíček Yankee Candle. Yankee Candle jsou samozřejmě báječně voňavé svíčky, ale aby vám vydržely co nejdůl, musíte se o ně taky náležitě starat. Ono totiž vypálit správně svíčku je pořádná alchymie. To, co určitě všechny nadšenkyni Yankee Candle dobře vědí, je to, že po každém hoření musíte, respektive před každým zapálením, musíte zastřihnout knot na 3 až 5 mm. Je to z toho důvodu, aby vám jednak nehořel plamen moc velkým plamenem, tudíž aby vám svíčka neubývala rychleji, a taky proto, aby ty černé saze jste odstřihli a tím pádem vám nepadaly zpátky do toho vosku a neničili vám to aroma. Důležitá informace také je, že byste měli svíčku pálit vždycky tak, aby mělo to sklo stejnou pokojovou teplotu. Čili pokud ji postavíte na parapet a otevřete okno, tak se může stát, že ten vosk nebude rovnoměrně vypálen a bude se vám tam tvořit takzvaný tunel, což vlastně znamená, že se nevypálí úplně plnohodnotně celá ta svíčka. A neužijete si 100% té doby hoření a té vůně. Dalším problémem může být například v těch zimních měsících, kdy si tu svíčku, přesně jak říkala Niky, dáte na okno. Zvenku máte chlad od toho okna, zevnitř zase pokojovou teplotu. Takže tam taky můžou vznikat velké teplotní nerovnosti a svíčka by vám špatně vyhořívala. To samé, když si zase postavíte tu svíčku na krb. To je vlastně ano. Úplně ten samý princip toho špatného vyhoření. Tak, tím pádem zase vám uhořívá rychleji. Přitom ty svíčky vydrží hořet opravdu dlouho. Tady ta střední vydrží hořet až 45 hodin. 45 hodin. což je opravdu hodně, když si vezmete, že ta svíčka vám intenzivní vůni udělá už třeba po půl hodině zapálení. Málo kdo nechá tu svíčku hořet opravdu celý večer, stačí hoďka, dvě. A dokonce máte... je doporučení, že byste měli svíčku hořet jenom 4 hodiny. Maximálně. Protože pak už ta vůně prostě je naplněná a už je to zbytečně vyhořívá rychleji. To byla doba hoření pro střední velikost a pro velkou je až dvojnásobná, čili 90 až 150 hodin, což je úplně, to záleží samozřejmě, jak dlouho vždycky budete tu svíčku vypalovat, jak se o ní budete starat, kde ji budete vypalovat a zda budete zkracovat ten knop. A ještě pojďme dál od těch svíček. Představíme vám pár novinek, které jsme si zamilovali. Teď už může vonět i vaše auto díky těmto vonným klipům. Je jich teda pár vůní, máme v nabídce 4 až 6 průměrně, takže ty nejoblíbenější pak si můžete dát i do auta. Může vonit také vaše koupelna, toaleta nebo třeba šatní skříň, a to díky těmto úžasně vonavým perlám, které si jednoduše vždycky jenom takhle jakoby otevřete a provoníte tím úplně jakoukoliv místnost, ať už větší nebo menší. Je to úplně jedno. Ta vůně je velmi intenzivní, takže do takových těch menších prostorů opravdu ideální, i třeba jako dárek. Pak tu máme set čajových svíček, ty se prodávají vždy po 12, takže pokud máte nějaký svůj oblíbený svícínek, stojánek, do kterého si dáváte svíčky a nehodí se vám třeba ta velká velikost klasické sklo, tak si můžete pořídit i čajovky. A v neposlední řadě úžasné vosky, které jsou taky skvělým dárkem, které jenom jednoduše zasadíte do aromalampy a provoní vám úplně stejně celý zase byt, místnost, cokoliv. Záleží ovšem samozřejmě na velikosti místnosti, pokud máte velké prostory, chce to 2 až 3 ty aromalampy, ale ty vonné vosky můžou sloužit i jako skvělý start před tím, než si vyberete nějakou svoji oblíbenou vůni, protože stojí okolo 60 korun, takže na tu zkoušku, jestli vám ta vůně vyhovuje, naprosto ideální.
A posledním malým doplňkem jsou tyto votivní svíčky, zase můžou sloužit přesně jako ty vosky k tomu, abyste si řekli ano, tam mi voní, ne, tam mi nevoní. A doporučujeme dávat do jenký stojánku na votivní svíčky anebo do jakéhokoliv obdobného stojánku. Vlastně veškeré to příslušenství najdete i na našem e-shopu v sekci Yankee Candle příslušenství. Nicméně ještě důležitá věc, vlastně každá ta velikost té svíčky nebo vůně tak vždy spadá do té kolekce, takže pokud si vyberete třeba vůni Havana, tak si můžete vybrat motivní svíčku, velkou, střední nebo dekor nebo klidně jenom ten vosk a máte krásný set, který můžete klidně někomu darovat. Takže nenechte se zmást tím, že svíčka je doplněk do domova na zimu. Můžete si krásně provonit jakoukoliv grilovačku nebo jenom krásný večer při západu slunce při skleničce vína. Přesně tak. My doufáme, že jsme vás inspirovali. Vy nás dál sdílejte, lajkujte, odebírejte a buďte different z different.cz.